Nazdar. Nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu český vidlák a vítejte u tohoto pokračovacího let's playe na naši novou hru Kutej dárky špunte. Vítejte, vítejte, kdo jste tu nový, tak nezapomeňte dát odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl tohoto návodu let's playe, ale hlavně ať vám neuteče adventní kalendář České televize Dčko, který budu nahrávat taky. A to by byla velká škoda, takže to si nesmíte nechat ujít. Tak, to je ode mě všechno a my jdeme pokračovat v naší hře. Takže dneska budeme opakovat náš styl, který jsme si říkali, že je dobrý používat, když chceme objevit další hračky, další dárky. Takže zleva doprava, zprava doleva, pojď se posunout trošku níž a zase pokračovat. Je to dobrý systém, myslím si, že je funkční, protože nic neminete. Hezky si projdete všechno tak, jak má být. Ale teďka jsme ve velkým maléru. A víte proč? Protože nám dochází energie a já... Uf, zázrak se stal. Máme tu portál. Já už myslel, že se neobjeví portál a budeme ztraceni, ale on se objevil, zachránil nás. Portále, kámo, díky moc. Tak se jdeme nadechnout energie trošku zase, ať doplníme energii. Tak, super, citroňáky prodáme a koupíme baterky. 6 baterek, jen tak do baťohu, víte co? Jistota je jistota, měli bychom víc začít sbírat ty bonbony. Protože víte proč? Aby jsme mohli nabrat více peněz a mohli bychom si za to koupit víc baterek a tím pádem zase se dostaneme na ten, do té fáze, kdy a jsme na konci. Opět se dostanete potom do té fáze, kdy se dostanete do té fáze objemový kuták. No protože pak se dostanete do té fáze úplně. Už mě úplně vynechalo v hlavě, co jsem chtěl vlastně říct, ale to vůbec nevadí, protože pokračujeme. Tak, hezky zpátky k portálu a jdem pokračovat na druhou stranu. To tady máme prokutáno. No, to jsme teda toho vzali. Máme velký prd. To mě by zajímalo, kde jsem našel tolik peněz zase, když jsem je utratil ještě před chvílou. Je to zvláštní, kde se ty peníze berou. Tak, vezmeme citroňáka, protože ten je dobrý. No, jdeme hledat. Tak. Nezapomenout, kde máme portál, protože to je důležitý vědět. Tak, jdeme pro citroňáka. Tak, portál je vpravo. To je jedna věc, kterou víme. A, výborně, máme další hračku a další portál. Yes! Pěkně, pěkně jsme objevili letadýlko, super. Super, máme letadlo, našli jsme letadlo, to je důležité. Další hračka. Jak si tam dostaneme? Asi z vrchu, no, ale nejprve půjdeme na portál, ať máme energii. Tak, a vlezeme zase zpátky. A teď zase zpátky k tomu letadýlku. Tak, výborně, super, máme letadýlko, super. A jdeme pokračovat. A když tak se vrátíme k našemu portálu. Takže už vidíme, co dál. To jsme odhalili. A myslím si, že se právě navracíme. Vracíme se tam, kde jsme přestali hledat. A no, nevím. Tohle už asi máme prozkoumaný. Lidi, prostě vrtáme dál, že jo. My jsme prostě jenom kotači, my nic neřešíme a vrtáme dál. Tak, ale dívejte, tady je hodně těch bonbonů, to už jako se aj vyplatí se sbírat a jít teď k portálu a já ho vidím dokonce, ale nevím, tam se asi nestihneme provrtat, budu muset použít baterku. Přeci jenom jistota je jistota, že ano. Tak, teďka bych si to nechal, tu energii. A teď bych pozbíral všechny bonbony, co jsou v okolí a vydělal trošku peněz. To je nezapomínejte, že musíte taky ty peníze nějak nahrabat vždycky. Taky musíte, nebojte se, musíte.
Takže vezmeme všechny zelený bombony a všechny by vzal i žlutý. No a pak budeme pokračovat hezky a směrem doleva. Všechno bych to tady vybral v okolí, tady ty bombony. I ty modrý, no dobře, no, i ty modrý. Tak vezmeme tady ještě ty zelený dva. Tak, vrátíme se, vidíte, a hned máme peníze. Hned máme penízky. Ale nevím, jestli se to vyplatí, ty mentoláky brát. Asi už se to moc ani nevyplatí, už se vyplatí vždycky. Vždycky se snažte brát ty barevnější víc bombony, ty žlutý, jo. Ty jsou prostě na prvním místě a čím jste prostě níž, tak máme jinou barvu těch bombonů. Ale to vrtání, to mě baví, to je takové jako fajn. Tak, pozbíráme ještě nějaký zelený, mentolový. A tam je ještě žlutý. Ten taky musíme vzít. Dívejte, a už jsme plní. Neuvěřitelné. Jak za tak malou chvíli se může někdo naplnit. No vidíte, a hned máme penězů. Hned máme penězů mnohem víc. To zničíme, tady zavazí. Tak. Super. No, je to hned lepší? No, trošku jo. Tak, co si pořídíme? Asi zase energii. Ale on ten rozdíl není zase tak velký. A jdeme pokračovat v naší cestě. Tak, vezmeme to tady má. Tak. Když tady máme ty bombony u toho, tak to musíme vzít samozřejmě, že jo. Nemůžem to nechat jen tak ležet. To by někdo zežral ten bonbon. Tady nám začínají trable. S kamínkama. Mně se nechce to obcházet, já to vyvrtám. A baterku jsem měl nakoupit, no. Nevzal jsem ji. Tady máme portál. Dívejte se na to. Dostali jsme se nakonec. Zajímavé. Tak, taky by se ta hra dala hrát jenom s tím, že budu valit na baterky. To je další technika, ale to se nevyplatí teďka. Teď se to fakt ještě nevyplatí, protože nemáme moc peněz, jo. Až se dostaneme do dalšího podloží, tak budeme vydělávat tolik, že ty baterky začnou mít smysl. Teď to ještě smysl nemá. Teď se posuneme o trošku dolů jenom. Chybí nám raz, dva, tři hračky chybí. Aha, tak to není už moc. Kámo, nice, máme vláček, pěkný, máme další hračku, super, a hned takhle z kraje. No tak na tu oslavu musíme vykutat všechny žlutý bombony. Tohle určitě stojí za oslavu. Takovou rychlostí sbírat hračky. No, ale energie dochází a my jsme pořád v dole. A se nám zrychlilo kutání. Stihnu to? Nestihnu to dojít. Musíme koupit baterky prostě i tak. Nové baterky jsou potřeba vždycky, že jo. Bez baterek ani ranu. 22 000 potřebu, tak koupíme. 11 baterií, tak do zásoby, no. Tak, super. No a my jdem pokračovat. Já jsem chtěl kutat kde? V jaké úrovni? Asi tady. Tak, na další stranu musíme jet teď. Zleva doprava, tak teď pojedeme. Ano, předtím jsme jeli zprava doleva, teď pojedeme zleva doprava. Všechno musíme prozkoumat. Všechno, kde je černo. Tyjo, ta energie strašně ubývá. Se mně nelíbí. Zežeru tři bombony a už jsou skoro na dně. A už můžeme jet nahoru s takovouhle. Ta energie je opravdu málo. Nezdá se to, ale fakt je toho málo, no. Ještě, že tady máme ten portál přímo pod náma. Když už jsem tady, tak to vyhodíme.
a vrátíme se. No, vrátíme se dnesky zpátky. Ale jak tudy mám projít, to je někdy záhada. Jestli to musíme takhle říkat, kudy má vlastně půjdem, projdem. A nový bombony se nám objevujou. A to bude víc peněz, to je velmi dobré, to je dobrá zpráva. Máme tu už oranžový a to je červený už takový bombon. No takový oranžový, no. Tak se podíváme, kolik má hodnotu. A 600 korun. Jo, tak to je pomerančový, oranžový. A bude tam potom mnohem dražší, pak tam bude červený bonbon. No. Tak máme tady portál, to je dobrá zpráva. Ale je tady taky hodně šutrů. Jo, to je docela černo. To mě celkem překvapuje. Tak co, půjdem dál? A možná půjdem dál. Já vyčerpám baterky. 3 baterky padnou, no a třeba najdem další portál. Ojojoj, už jsme v maléru. Jsme v maléru, protože mám pocit, že to není dobrý teď už. Máme plný bágl, to je jedna věc, ale další věc je ta, že už to chce portál. Dobře, nouzové řešení, jdeme nahoru. Musíme to vyřešit takhle. Jinou cestou to nevidím. To by se teď fakt nevyplatilo. Tyjo, tak to by mohlo vyjít. Jo, to vyjde. Pěkně, pěkně. Tak to vyšlo úplně krásně. Peněz moc teda není, chybí nám pořád baterky. No. Pořád ještě to musíme vydržet. A koupíme již za malou chvilku. Koupíme si nový energetický baťoch, takže kde jsme přestali? Přestali jsme tady dole, jsme se vykopali. A musíme pokračovat doprava, tady do toho tmavého prostředí. No a co tam objevíme, to se dozvíme v příštím díle. Pro dnešek je to všechno. Já vám děkuji, že jste koukali, jste superový publikum. Děkuji, že koukáte. Zbývají nám poslední 2 hračky, takže určitě dejte odběr pro více videí. Ať vám neuteče ani jeden další díl, abyste věděli, kde hledat další hračky. Takže to je ode mě pro dnešek všechno. Já se s váma loučím. Mějte se krásně a ať se vám daří. Český vidlák vás zdraví. Ahoj!